Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady máme speciální video, protože jsme hráli Road to Champion opět po roce. Tentokrát to nebylo v solech, ale v duech, hráli jsme to s Martinem. Když tak jeho kanál budete mít dole pod videem, pokud mě chcete podpořit, tak si dejte kód Alkan pod tříčko do item shopu nebo mrkněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Já to asi nebudu zdržovat, není čas ztrácet čas a jo, jdem na to. Kam nám. Haló. Já jsem tady, kámo, akorát ideálka. Ty v legendární bedě není ani jedna. Kámo, Petr CZ, první kill je těch, chudák. Petře, zdravím tě. On me, jsem slyšel. Co? Dobrý, dead. Ještě jeden tým tu je, jo? Dostal hlavu hit, crack. Dostal crack. Bílý dostal. Let. Cat, no, nice. Za stěnou teď. Jo. GG. Nice. Vidíš na něj? Jo. Já dostávám. Co je to, že... Jo, protože kamá neměl tohle SMGčko. Dobrý. Jdu nás zantit? Jo. Jdu za tebou. Dostal, to je bot, kámo, chudák. On hraje na mobilu. Má blbý. Má jedno. Koko mám to? Padá rovnou. Knock. To. Dobrý. Ty máš korunku, ty se máš. Ani ne, radši bych ženu. O, nad náma. 80? Má jedno. Jak jsem to nemohl trefit. Full box. OK. Na modrej, to stihneš. OK, nejsou špatný, jo? Byli dobrý docela. Crack. Pojďte hodit. Kámoška crack, taky obě crack. Druhý. Mám high. Dead? Nemůže utíct někam. To je last. Nice. 50. Nice. 50. Dead. Na střeše, dead. A mám jich jsou dva? Oba stav byl loot. Full box. Sorry. Jo, jde nahoru. 45, 60, nice. Rozstřílem tohle, jo? Já tam jdu nahoru. Dead. Tavo dostal. Crack. Ale no, dead. Nice. Dead. Jdu někdo. Aha. Crack. Dva tam byly. Jo, dva, sorry, já jsem viděl. Crack. 30 do bílejch. Je ve vodě. Knock. A druhé tady. Dead. Ještě zona. Já nemám bílý žádný. 90. Já mám stay dead. 30, dead. Nice. Tady je pod náma. Crack. Knock. Kde druhé? U mě. Dostal hodně. Dead. 150 crack. Dead. Sorry. Crack. 30 do bílej, 40 do bílej, dalších 60 do bílej celkem. Knock. 50. Dead oba. Ne. Dead oba. Držím. GG. Chudák ten jeden, no, to byl úplně začátečník. Bez tak to byl táta se synem. Už to bude hořet, bacha. Knock. Crack. Má jedno, ta co se obestavila. Zastal jsem. Full box. 20 do bílejch. 40 do bílejch, má jedno. To bylo naše. Aha, to byl last. 24 killů, tohle byla dobrá hra. Knock, 90 dostal. Tady mu kouluje. Nice. Dole. No. Tady. No skin. Je box. Nice. Sorry za steal. 50. Stopa D1. Knock. Ten dostal za pade, ten hardly twin. Já ho drázdě. Dík. To je jiný tým, ne? No. Jo, byl to jiný. Crack. Má 60 do bílejch. Dead. A hit. Dead. Sorry, crack. Vlád, jsme vyžrali tak 6 kilů tohle hru. 50. Má crack. Dead. Potřebuji se kýchnout, ale nejde to, prosím. 50 crack. 30. Knock. 50. Crack jsem jí dal, no. Dobrý, ta už neuteče. Je mrtvá. U mě.
ta jedna utekla. U mě. On mi. GG, on neměl shieldy ani kámo, on měl, já mu dal za 90 a byl mrtvej. 3 hry, 3 viny, hoši, dejte tam like a jdeme dál. Byl hit. Hit track. Dead, je mrtvej. Jo, už utek. To je jedno, já jdu. Knock. Full box. Nice, neměli shieldy no, to byly docela kuráci. Dva jsou. Man lapping. Držím. Crack. Knock. Dead. Tady běží dva. Bylo za ne. Nice. Crack. Tady vlevo. Nice. Mám to, nemám. Já nemám nic přebitýho, kámo, ani jednu zbraňku, ha? Dead, sorry. Dead. Jak se to, jak já budu jenom spamovat ze zora. Za tebou. Nice. A jedno. Jo. Mně? Pacha na levo, byli. Je na levo, no, kouká na tebe. Stav hit, 20. Na levo, jo, na levo, aha, jo. Dead, u mě oba. 50 crack. 12. To je solo, ne? Tady vzadu jsou za 150 jeden. Věděl jsem z druhé strany. Dík. Jo, bylo solo, je dead. To jsou za 50, to bylo? Dead. Má crack. 60 bílý. Dead. Jeden běží zezadu, jo, Ečko někde. Postavám edit. Čemu na mě jeden? A tady jsou dva týmy, bacha, jo? Třeba aby se sešlo ke mně. Jdu k tobě. Nejdu. 50, ne? On mě ukrumpáčoval. Jsou dobrý, kámo. Od týmu. 15 HP měli oba. Crack. Dead. Crack. Dostala 60 ode mě. Ať dolů zase. Dead. To je to solo. Full box. Nice. Tak špatný hráč to je. Drží druhý. Jo, viděl druhý. Jsem. To už byl lepší hráč. Crack. Dead. Už je dobrý. Má crack, jo. Je to on. A jo. Hej, ona nestřílí špatně ta dual shotguna. Tamhle už fightí, kámo. Dead. Se těží napravo. Crack má jedno. No. Po ulici jde jeden. Má crack. Crack tady. Já jdu pro svojí tady, jo. Dead. Nice. Pa. Oni nebyli spolu, kámo. Oba? Držím si jenom. A podlahu taky. Dead. Padá do zahodě. Dead. Vyhodě. Ta za náma dead. Má crack, malou. Nevím kde. Nice. Jak na mě vyběhla, ale mi to vyšlo. Tady je. To vidím. A GG. 156. Jo, napnul jsem ho a ten další má do bílejch. Jo, dostane no, hodně. Já nemám moc matra. Dobrý sakrek. Nice. Jo, jsem nedorazil. Tady, u mě. Dorazil. Malou. Dead. A tady, tadle byla low. Klavu dostal. No, ten jeho teammate. Nice, kámo, to byli totální chudáci. Malou. Kámo, ty vodu, ale drželi dost ještě. Tam dead. Jo. 50 bílí, 50 bílí. Knock, hlava. Dead u mě. Už jenom last u tebe. Mám to. Z tebe se. Nice, kámo, to krásně jsme se to zahráli. Pojď dolů a pojďme spamat. Jo. Fajno. Jo, měl. 50 bílí. Tady ten skip. 30 bílí, no. 50 crack. Nice. Už jeden tým. 30. Ty pod náma střílim, jo. Už. Nice. Nice. Pojď, jak se stavím nahoru. 66. Já podkopávám.
Para do mě, Greg. 66 do bílej, ta bílá. A tahle dostala taky knock a ta dostala 66 do bílej. GG. 22 kilů, dobrý kámo. Jo jo, u toho. 2x45, 3x45, dead. Ty mi tam běžíš. No. Počkej, já dostávám záda, dostávám záda. Dead. 20, záda, záda. OK, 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 dávám si... Jo, ty vás, mi dolů trošku. Jo, pojď. Ok, ok. Já jdu na ně, tady. Dobrý, mám dead. Zase po nás. A jedna prava. Dead. Dobrý. Čekám, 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 čekám. Makrek, makrek. Ta druhá 47 modrých. Já jdu víc dopředu. 50, nemá shieldy. Má jedno, má jedno, má jedno. Má jedno, fakt má jedno. 40 bílí zase. Mám high, mám high. GG. OK, tamhle. Pleše máš. Nice. Kámo, ty seš nejlepší. Jo, to jsou stream snipeři, kámo. To vidíš, že? Já nevidím. To nejsou, ale oni. Ještě jeden tým, ještě jeden tým. Jsou dva. Hop. Tadle je low. Peží, peží. Nice. On mi, on mi, on mi. A jsem pekek snul. Za náma další tým, za náma nový tým. Sebe, dostala pade, jo? Pojď pryč, pojď pryč, pojď, pojď, pojď. Pojď dozadu, pojď dozadu. Jo, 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 to držím. On je tady u nás, crack. Crack za 160. Nice. Co se dělá nás, pičo? Crack, 20 do bílej, 40 do bílej. 100, crack jedna. 60 do bílej, druhý tým záda. Já vám si míníčka. 120, 120. U mě, dead. A tam dostal 120, ten reflex. Je u mě se zaboxujeme. No, jeden. Zasta. Nice. Crack, nemá shieldy. GG. Na venko. Venko jsou. Jeden knock. Druhý je tam u něj, druhý je tam u něj. Halo, má jedno. Nice. Tady jedno vidím. Knock. Tady. Nejhezky. Ty kráso. 60, 90. Knock, knock, knock. Nice, dobrá práce, kámo. Dobře, tipsy. A jo, můžem? 3, 2, 1. Knock. Dobrá práce. Nebá jedno. Jo. Musíme ať jedeme nemá pro. Jo, dobrý. Jsou dead, skoro. Tam ten dostal hodně. Jo. Boxline, není, není, ale nemá shieldy, dostal 100. A 40 byli? To umře na zónu, umře na zónu, umře na zónu. GG. Já nemám přebyto. Nice. Nezadu víc, běží sem. Nice. Krek, no. Kámo, tak ty dostali totální výmaz. Co za 130 do mě? Dead. Nice. Ještě ne? Ne? 60 nemá shieldy. Rebootle minus 50. Knock. Umě, umě, umě. Nice. Nad náma. Ne, ne, ne. Dostal 60, ten nahoře. Já podkopu, jestli bude. Crack, ten jeho druhej. Nice, jde na tebe, přímo na tebe. 170, 100, nice. 190, já jdu dolů, já jdu dolů. Padá to, padá to. Jo. Knock. Palu, krek, krek, krek. Pojď, já nemám přebyto. Okay, 60 do bílejch, má 40 HP. Je tady zaboxovaný. GG. 80 hlava, kámo, já jí měl přečtenou, jak jich má, viděl, že vyběhne. Danoj ty. Já nemám. Za hlavu. Krek. Má jedno, má jedno, má jedno, já jdu po něm. Pade do bílejch, knock. Nice. Jdu za tebou, kámo. Jdou na mě. Za 100 a za 50, jde. Já jsem ti dostal za 50, ten nahoře za 100.
Má jedno, tam ten druhej. On je na on mě, on je. Knock a tam ten má jedno. Někde, někde. Už nemá jedno, jo, je dead. Crack! 20 do bílejch. Na háji, jo, bacha na háji. Kam on je? Fajtí. Jeden knock. Oba dostali crack hodně. Ty nemáš high? Jsme drpnu dolů. Já mám high, já mám high. Já jsem drpnu dolů. Ne. Já nemám matra už moc. Já taky moc ne, no. Knock. Zabij ho druhý. Má bílý. Jo, zabil ho, jeden. Dead. Nice, a poslední je dole. A ten dostal trošku. Crack. Pojď, pojď, pojď. Je dole. Dead. Flexu to vyhráli. Kámo, ta zóna. 90. Knock, knock, knock. Dobrý, zabil jí. Dead. 50. Crack. Dead. 13. Crack. Pod mě. OK. Potřebuješ help nebo ne? Já to skup. To. To je znova. Knock. Dobre. Knock, další. Dead, další. Co jsi teď dělal 5 killů tady? Teď knock, těhaj. Pod tebou, knock, pod tebou. Oh. Nice, to umře, to umře, nice. To trvá, teď to namat. Nejdu, nejdu, já mám 30 nábojů do SMGčka. Pokli se. Dead. Dostal bomby. Crack. GG. Dobrý. Ne, dead, dead, dead. Jsem tady další. Má crack dobrý. Dead. Pojď, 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 je u nás nahoře. Já mám u sebe. Dead a ještě golfistka dole. A je low. Má low, má low, má low, má low, má low. Dead. Jen další běží s matalem. Staví. U mě. Babilí. Další, další. Jde tu. Za 70. Low, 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 má jedno. Dead. Ještě, ještě, ještě. To byl ale full dead. Mám to pod kapu. Jo. Paradu. 80. Snad do bílej, ta jeho kámoška. No, no, no. Další, další, další. Moje, moje. Box to je bomba. Je to celý dva týmy. Boxu, já u mě boxu. Ah, škoda. A on přesně jak jsem tam dal tu komu, tak tam skočil druhej. Nee, já nemůžu editovat! Jak tam byl předtím, jo? Jen okli už. Malou, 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 má jedno, jedno HP, jedno HP. Nice. Tady vpravo šel jeden, zleva, zleva. 60. Fajtí se dělám s tím solem. To fakt rek, dead, má jedno, má jedno, má jedno. 150. Dead. Tady bacha, bude pikovat, jo, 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 viděl jsem vlastně. Rovně, rovně, rovně. Dobrý, dobrý, mám to, mám to, mám to. Crack, má jedno knock. Dead, nice. Hlavně zpravo, hlavně zpravo, tady. 20, dostal. Pod nama, pod nama. Šel dolů, šel dolů. 40, jsou dvě sola. 40 dostal, do modrých, pod náma. Taky 40. Je dole. GG. Má. Uměl, uměl, uměl. To 160. Knock? Úplně naš. Dead. Ta nebyla moc dobrá. Nevidím, ale. Dostal crack. Jeden má, knock, dead. To je solo, 40 do bílejch. 60 do bílejch. Dead. Nice, dobře, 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 dobře. On ti dal splash, pojď, já mám taky splash. Jo, mě, já jsem dead. Já jsem dead. 40. Crack, dead. Pojď, já nemůžu, nemůžu, mám jedno. Tak žiju. Oni se odpojili, kámo. Okay. Jo. No, hlavu dostal. Zase nice. 30 dostal, jo? A jo, je to, jo, jo. 40 do bílej, 40 do bílej. 50? Crack. Knock. A tady. Tady, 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 jo, jo. Crack. Dead. Mě boxnu. Dobrá práce. Malou má jedno, má legit jedno, legit jedno. Jo. Neptejte se, jak jsem ho viděl, prostě jsem ho viděl, GG. Knock. Crack. Dead.
dostal. Knock, knock. Jdu tam, jo. Jeho teammate je low. Jo, můžeš, vidíš? 75. Back, fajno. Má 70 bílý, 70 bílý, jeden. Dá mi 60 bílý. Dá mi dead. 75 bílý, jeden. Letí, letí, letí. Kdyby mít low. Do bílýho stava. Dead, dead, dead. Zase oba. Dead, a bude taky do bílý. Malo, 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 malo. Má fuck low. Za 140 stava od zóny. Nice, nice, nice. Jo, oni jsou tady, u té chatky, jo, u té chatky, bacha. Crack, malo, malo, ale má jedno, má jedno. 60 do bílý. 60 do bílej, 60 do bílej, má 40. Ne, oni se nám vyžrali. Je to jedno ve dva místa. Jo, jo, jo. Pojď, zkusujeme, dejte na box, dejte na box. Jo, jo, jo. Crack. Malo, malo, malo. Ještě jeden, ještě jeden. Ne, tak to už není on. On umřel v zóně tam ten, jsou rozdělený teď. No, tady byl jeden a tam byl někde druhý. Už je nevidím ani jednoho. Pojďte, pojď. Já nevidím. Crack, 30 do bílejch pes. 30? Pade do bílejch. Pes má šede do bílejch, Takže má maximálně 40, podle mě ani to ne. Dead je dead. Jo, ona má, já jí dal za 100, kámo. 50, crack, 50, dead, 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 dead. Ničím to, spadne to. Mělo by to padat, jak to, že to nepadá. To knock. Dead. Nice. Nice. Dead. Můžeme tady vystřelet, pojď. Jo. 3, 2, 1. Já nebo na BSL. Sorry, nevadí. A vyhráli jsme. 39, do bílej, dead, jdu. Vyhráli jsme, kámo. Poslední dva, ty nejsou spolu podle mě ani možná. No, ono brýt matro, 17. 20, 20. 20 bílý. 44, přebin. Já boxu tady na high groundu. Nice, no, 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 jeden v zóně. A druhý byl box tady v zóně. Nice. Ty plavní vyskočili přes zoubu. No crack, jedetně, jedetně. 60. Chill. Proč? Tady, pojď. Dead. Dostal. Crack. Čekám na dead. Dead. U mě. Všechno na doma. Pojď, du. Mám. Crack, boxte. Dobrá práce. 30. 60, 90, nemá shieldy. Další letí, jo. 30, 60, 90, 120. Knock. Hezky. Já dopušel tady to solo. To solo neexistuje, už. Zvedli ho asi. Yes, zvedli se. Pojďme high nahrát. Oh my god, ne to, nemohl jsem. Sorry. Nice. Trapák. Nice try, kámo, sorry. Jsem dead. On je dead. Má 54, pět, fight, na mě drazí. Nemá shieldy moc, tak 4. Mám kartu a nevím, asi. Jsou to baráku tady v tom. Ne. Crack. Ten žlutej. Já jsem zase... Pade do bílej, dead. To venko, box jsem tady full box. Nebyl, ale nice. No, to tam fakeoval. Pojď tady, vidíš ho? Ne. Lava, a jenom. Jo, nice, jdem. Pana. Už hru? Má za 100? Jde. Je na high. Nemá matro. Nice. Mě. Má jedno, dead. Nebo máš jo? Ne, má strašně malo nabiju. Knock. Ona dead. Už jde kill. Malo, crack, bílý. Knock. A kde je ten druhý? Straně dostal 20. Crack. Nice. Dobrá práce, kámo. Za 90. Knock. On me. Dostala. Dead. Nice. Kde jsou? Knock. Počkej na mě, počkej, kde jsou? Dead. Já je totálně vyklepal. Už jsem unavený, chci jít spát. Mabý. Knock. A rybaš.
Nemrej. Ne. Dead. Jsem vede nahoru trapák. 50 hlava. No. 50 druhej. Hlava druhej. Nice. Jo, ty jsi tam postavil, dodělal jsem. Tam je crack, málo. 85. Dead. Já mám jedno. Já taky. Ne. Jdu za náma, jo? Tady nahoru. Dozad. Záda, ještě další tým. Nice. To je ho? Mabili. Nice. A pojď. Jsem boxlej. A jedna je crack. Nevidím. A jdu pryč. Jeden dát. Do bílejch má. 30. Ty fotbalistky? Jo. Už jsou tady. Aha. Za start třeba? Jde. Tady jí zvedá, tu tvojí, jo? Ne, já jsem tě blok, promiň. Jo, vidíme. Crack. Knock. Tady další. To. Dead. Já umřu. A jsem dead. Myslím, že zabiju, to jenom je matro moc. Tady levo nemá matro. A to jde napravo asi. Jde napravo. Nice. Jeden psycho. To bude týpek. Aha. No, okay, jeden. To bude týpek. Billy. Billy. Nice. Jde na Billy. No, tady. Okay. Nice. Kolik máš na bůh? Dostal 30 znova. To bylo to solo, nevadí. No, 30. Crack. Dead. Crack. Budeme jenom střílet, jo, až se nás... Jo, tak jo. Chudák. Je v tom z té střížce, pojď, zabijem ho. Nice, vem si tohle, jestli chceš. Jdou po nás dva týmy, kámo. Dvě, no. Stejně, když teď umřeme na začátku, tak jako musíme dvě, jo? Já jdu pro 15 kilo. Jo, jdu sem, kámo. Co? Ne. Já neměl matro, kámo. Tohle je matro, super, sám tradu. Teď už nesmíme prohrát ani jednu, kámo. Na mě. Ne, minus 80, má crack. A dokud je crack. Tady bacha. A jedno. Naboje. Kup tam pak si naboje, jo? Jo, naboje nejde. Já chci ženu. Na každou ženu potřebuješ nějaký náboje, kámo. Mám 200 GB nábojů. Asi zaplatíme nějaký kurz. Na co, kámo? Na balení žen. Ne, tam není potřeba platit, kámo. Takže zleva. Crack, má jedno. Zadu. Co to je za blbost? Dej si medkit. Já umřu, co? To bude po pěti, aha. Aha, kámo, já myslel, že po dvou. Ještě dvě hry. A nebo jako jedna dobrá. Na mě. Jsou tři týmy, jo, nebo dva. Aha. Tak dvě hry, no. Mám high asi? Mám high? Okay. Já mám, nevím, je boxu. Jak jsi tam dostal? Oba dva jsou u mě, aha. Máš hodně healu, vyhluj se. Nice! To je hned karibu tady. Jo. To jsou blbečci, kámo. Knock. Dead. Nice. 60, 90, 120. Pojď zabiju ho stromem, ne? Je mrtvej stromem. Já neslyším hru, kámo. Mně se něco stalo, kámo. Máme dobrou zónu, nice. Máme, no. Mám 11 zdí. Mám 30 nábojů, jo?
Nemá taky low. Má jedno. Dead. Nice. Pojď se odrazit. Nemám náboj už. Padaj boba. Nice. Crack, má jedno. Je boxu teď tam. Já taky, ale. Jsou pod náma? Ne, nad náma, aha, no. Já nic neslyším. Má jedno na high. Má jedno na high sama. Jde na high. Já spadnu. Ne, dostal crack. 6 HP mu zbylo. Rozsratní hru, ano. Mě podkopal, já jsem dole. 20, nebo spíš 30. 20 crack. 20 white. Ne, letí. Crack, 30. Dead. Mám high ground. 50, 90, nemá shieldy, počkej, já si budu spamovat, jo? Malo. Dead. Nice. 70, nemá shieldy. Pokuska crack, jo? To u sebe oba. Mám to crack? Mám to taky, o! Oh, ne. Nice. To mi nahájí. Já jsem dead. Mám jedno. Crack? That's nice. Mám jedno. Je na high, je úplně na high. To bylo unlucky, kámo. Třeba to 5, dukám 5 celou hru. Mám se hnedka banal. Mám jeden ok. Tu se bez tebe tažit. Další. Jo. Tak už jenom top 10. 50 minus. Je low, má jedno. Kde se bílí? A tady dostal 50 do modrých. Jsem tady na ní. Nice. Ještě 30 bodů. 3 kill jdem. To 15? Je to tam! A jo, kámo, máme to. GG, dámy a pánové, dejte like, odběr se zvonečkem, kupte si můj merch, Martinův kanál budete mít dole pod videem a ještě to dohrajeme, ale ne? Je to tam! Hurá do nebe! Je to tam! Jo! 11 hodin utepení, je konec! Pojď, já tě chytím. Je konec! Ještě mám matro. To nevíš? To znamení, že máš jít hrát ještě. Věci. Crack, Naruto, 40 do bílej. A tam to no. A Naruto je low. Jdem se zabít, let's go. Šel nahoru. Ty zase dolů. Já pick exno. Kolik má? Mám tě ho nechat? Dostal do bílej. Pojď. Zarvaj ty. Jo. Já na čase to ukončit. Není. Zrá, tratičkou, pojď se, taky dostaneš pickax. Tak nedostane pickax. Minul mě. Hlava, dead. Nice, to bylo dobrý. Oba? Ne. 27. Crack, pickax. Nice. Dělám šipku. Tadu. Zastop. Dead. 50, pickax. Ty to fakt pickaxnul? Jo, potřetí. Kámo, nice. Back. 30 do bílejch, no. A jsem další netka. Skoro pickax. Je to tvoje nebo ne? Jsem nechtěně vyskočil, nevadí, lidi, máme to, dejte like, odběr se zvonečkem, Martinův kanál máte dole pod videem, první odkaz dole pod videem, najdete můj merch, budu rád, když zadáte kód Alkan Potřítko do ATM shopu, když si budete něco kupovat a my se tady po 11 hodinách s vámi loučíme. Mějte se krásně, čau. Je to tam!